Dobrý den, s dalším týdenním komentářem pro FX3.cz se hlásí Patrik Urban. Síla amerického dolaru byla minulý týden opět nejednotná. Americký dolar oslabil proti euru, proti švýcarskému franku a proti novozélandskému dolaru. Naopak posílil proti sterlingu, proti japonskému jenu, australskému dolaru a kanadskému dolaru. To týdenní uzavření by vypadalo úplně jinak, kdyby nebylo páteční zprávy o tom, že FBI znovu otevřela vyšetřování kolem e-mailu Clintonové. Na to reagovala většina měn, americký dolar vyprodal prakticky proti všemu, s výjimkou mexického pesa. Na mexické peso se podíváme za chvíli, mám tam pocit, že se nám rýsuje velmi jako zajímavá příležitost. Americké HDP dopadlo ještě lépe, než trhy očekávaly. Viděli jsme nejlepší výsledek za poslední 3 roky. Trošku zklamáním byly výdaje spotřebitelů, které jako výrazně zpomalily. Nějakou volatilitu jsme viděli na chvíli, americký dolar posílil, ale rozhodně jsme neviděli tu reakci, kterou jsem očekával, jeho posílení amerického dolaru, kde by se ty zisky americký dolar udržel. Nadcházející týden bude doslova přeplněný důležitými zprávami. Prim bude hrát středeční rozhodnutí o sazbách ve Spojených státech a potom páteční zprávy z trhu práce. Nicméně těch zpráv je mnohem více, takže rozhodně začněte každý den pohledem na ekonomický kalendář. Já už jsem o tom mnohokrát mluvil, domnívám se, že Fed sazby tentokrát nezvýší. Podle futures se pravděpodobnost pohybuje někde kolem 17-19%, zatímco navýšení v prosinci je někde kolem 70%. Tohle tvrdím už asi půl roku. Futures trhy mi zatím dávají za pravdu, ale rozhodně to neznamená, že by nás Fed nemohl překvapit. Jo? Takže dávejte na to pozor. Předtím, než se podíváme na ty grafy, tak jsem chtěl upozornit na nadcházející seminář, který se uskuteční 12. listopadu. Tento seminář se zaměřuje na technickou analýzu, nicméně probereme i jako další aspekty tradingu. Já se připojím asi tak na 2 hodinky přes Skype a proberu můj osobní systém, takže jestli máte zájem, tak se podívejte na stránky fx3.cz, kde najdete další informace. Ještě nezapomeňte na to, že v Evropě a v Anglii se měnil čas, zatímco ve Spojených státech se neměnil, takže teď je rozdíl mezi Prahou a New Yorkem 5 hodin namísto těch obvyklých 6 hodin. Když se teda podívám na grafy eura, tak že v pátek jsme uzavřeli velmi silně, vytvořila se nám jako pěkně vypadající zelená svíčka, nicméně máme nad sebou pořád ještě jako několik velmi důležitých rezistancí. Jo, na tom denním grafu my jsme pravda uzavřeli takhle silně, což většinou taková svíčka značí pokračování toho růstu. Jo, velmi často, když uzavře svíčka takhle vysoko, tak potom prostě ten trend, aspoň třeba jednu další seanci nebo 2 seance, prostě 2 dny, pokračuje. Takže já bych očekával ještě trošku pohyb vzhůru, nicméně pořád ještě jsme uvnitř těch 3 klouzových průměrů, takže vlastně tady se nic moc nestalo, až na to, že teď bych nevstupoval do shortu jako hned, chtělo by to počkat, až prostě trh začne jako konsolidovat ty zisky a potom nějakého shortu bychom mohli znovu vstoupit. Myslím si, že ten downtrend není u konce. Časem i na euru, stejně jako na sterlingu, bude jako zajímavá příležitost do longu. Hlavně jako z dlouhodobějšího hlediska. Zatím si myslím, je na to moc brzo. Já pravda neočekávám, že by euro propadlo nějak jako extrémně hluboko. Já si nemyslím si, že půjdeme k paritě, ale jako můžeme prostě propadnout zpátky na 1,05 velmi, velmi snadno. Jo? Takže ten downtrend, že třeba na měsíčním grafu je to vidět jako naprosto evidentně. Jo? Ten downtrend ještě není u konce, ale mám pocit, že ta zóna kolem 1,0570 bude opravdu jako hodně silná. Pakliže bychom prorazili po těch 1,0570, tak padáme možná k paritě, hlouběji asi těžko, ale mám pocit, že prostě ještě budeme chvilku padat, byť teďkon 1-2 dny bych viděl narůst. Nicméně
Pořád si myslím, že bychom měli raději vstupovat do shortů, nežli do longu. Není pro longy ještě dobrá doba. Na Sterlingu se jako nic moc nedělo. Prostě celý týden jsme tady konsolidovali v poměrně úzké zóně. Prostě pořád to jsou tady shorty. Jo, jsme pod těma třema klouzejma průměrama. Kdyby jsme prorazili třeba nad tohleto maximum, jo, ne, prostě nad 23,50, tak fajn, možná menší long, ano, ale tady prostě do longu bych tady nešel, raději do shortu. Já se teď podívám na to mexické peso, protože mexické peso výrazně reaguje na zprávy, že týkající se amerických prezidentských voleb. A já mám pocit, že pokud by Trump zvítězil, jakože si to nemyslím, ale pokud by se tak stalo, tak by došlo k velkému růstu tohoto páru. Mexické peso by šlo dolů, americký dolar by šel nahoru. Pakliže by se tak stalo, tak můžeme vzrůst někam, já nevím, prostě na 2,20, 21,50. Takže pakliže by se tak stalo, tak rozhodně long. Pakliže by se tak nestalo, tak pakliže by Clintonová zvítězila, tak možná by to za short stálo. Myslím si, že někam prostě 18-20, jo, někam tam se můžeme dostat poměrně snadno. Všimněte si, že vlastně my jsme tady pravda rostli 3 dny, že jo, od středy, nicméně ten velký pohyb, jo, tohleto je hodinový graf, vlastně tohleto byla reakce na tu zprávu, že jo, o znovu otevření té kauzy. Jo, takže mexické peso velmi výrazně reaguje na ty zprávy a že jo, znovu otevření té kauzy značí menší pravděpodobnost, že by Trump se nestal, to znamená, jako že by se značí to větší pravděpodobnost, že by se Trump stal prezidentem, tím pádem, že dolar Mexiko šlo nahoru. Myslím si, že půjdeme ještě trošku vejš, zvlášť teda tenhle ten týden bude asi náročný, volatilita bude vysoká, já bych to viděl tak, že akcie asi spadnou, ale začít si budovat krátkou pozici na trošku vyšších hodnotách a prostě vsadit na to, že Clintonová zvítězí a dojde k tomu pádu, tak to si myslím je poměrně racionální, zvlášť kdybychom se dostali někam k té zóně prostě 19,50. Jo, tak to už je potom opravdu jako zajímavá hodnota, protože i na týdenním grafu vlastně my jsme se dostali k nějakým 20 a tam ta rezistance bude opravdu jako hodně silná. Takže kdybychom se dostali ještě trošku víc, myslím si, že vybudování krátké pozice s cílem někde nad 18, jo, 18-20, že to je poměrně dobrá strategie. Samozřejmě pakliže Trump zvítězí, tak se ty shorty musí ukončit, ale nedokážu si představit, že by se tak stalo. Zpátky na hlavní měnové páry. Na švýcarském franku se nám vytvořila velmi pěkně vypadající svíčka v úterý. Všimněte si, že vlastně tady jsme nejdřív že prorazili nahoru, dotkli jsme se skoro parity, tady bylo maximum nějaký 98 nebo kolik, no 97,6. Takže zůstali jsme pod paritou, vrátili jsme se zpátky. Já jsem osobně tenhle ten bearish pin neobchodoval a to z toho důvodu, byť to teda vyšlo, jo, že kdybyste vstoupili tím tradičním způsobem prostě mít sell stop, že pod tím minimem, tak se vstoupili na nějakých prostě 99,20, teďkon jsme na 28,75, takže ne, že by to byl nějaký velký zisk, ale prostě zatím se trh pohybuje tím směrem, který ten pin indikoval. Já jsem do toho shortu nevstoupil a to z toho důvodu, že vlastně tady máme všechny tyhle ty maxima. Zároveň všimněte si, jak tohleto minimum koresponduje přesně s těma předcházíma maximálníma hodnotama. Jo. Ta zóna supportu tady byla velmi jako jasně vyznačená. Jednou jsme tam opravdu zůstali a odrazili jsme se nahoru. Tady to vyšlo jako velmi pěkně. A právě proto, že jsme měli tak málo místa pod tím pinem k prvnímu supportu, tak to byl ten důvod, proč bych takovouhle situaci neobchodoval. Kdyby tady nebyly všechny tyhle maximální hodnoty, tak by to do shortu vypadalo velmi pěkně. Jo? Jenomže
Vlastně všimněte si, že my jsme na velmi důležitý rezistanci. Tady jsme prostě měli na týdenním grafu několik maximálních hodnot. A kdyby se takováhle svíčka vytvořila na takhle pěkné zóně bez těch maximálních hodnot, tak by to byl short jako víno. Ale tím, že jsme měli tu support zónu tak blízko, tak radši ne. Myslím si, že teďkon pravděpodobně propadneme trošku níž, ale zase, kdyby jsme se dostali někam prostě na těch 96, 60, tak to jsou furt longy. Jo. Pravda, že když jsme byli na těch 96, 60, tak jsem si říkal, že trh prostě nechce jít nahoru, pak teda šel. Dostal se, že na tu paritu. Já jsem stejně myslím, že je jenom otázkou času, kdy se dostaneme na těch 1,02. Takže tady pro mě to je teďkon bez pozice, po případě longy na nižších hodnotách. Dolar proti japonskému jenu, tady nám to vychází velmi pěkně, vlastně tady prostě tohle je týdenní graf, jo. Já nevím, jak dlouho jsem říkal, že jsme měli vstupovat do shortu, prostě 3/4 roku, jo, velmi, velmi dlouho. Potom, že jo, před pár týdny jsme konečně prorazili nad tu dolů mířící trendovou čáru, to byl ten signál pro vstup, potom se nám vytvořila jedna, že jo, velká zelená svíčka a vlastně od té doby říkám jenom long, no a všimněte si, kolikrát už to tady prostě vyšlo, jo. Pro mě tohle to jsou takový ty, jako neříkám jednoduchý situace, ale když prostě máte takovýhle pěkný potvrzení, tak ta strategie nakupovat při dotyku toho klouzavého průměru 10, jo, s tím, že máte stop loss někde pod tím klouzavým průměrem 20. Prostě ta zóna 10-20 je takový ten dynamický support. Jo. Mnohokrát to tady vyšlo. Dokud se tady něco nezmění, tak prostě to jsou pořád longy. Na australském dolaru, tak tady to bylo velmi zajímavý. My tady zůstáváme v této velmi úzké zóně. Všimněte si, že tady jsme měli před třema dnama, jsme tady měli velmi jako pěkně vypadající bearish pin, který se dostal skoro až na tu zónu rezistance. Pak jsme propadli zpátky a teďkon to minimum zpátku, tak zase se odrazilo jako od té nahoru mířící trendové čáry. Takže tu nahoru mířící trendovou čáru pořád ještě nemůžeme označit za falešnou, je pořád platná a dokud neprorazíme, tak bychom měli prostě počkat. Jo. Speciálně tím, že vlastně se nám tady z dlouhodobějšího hlediska se nám tady jako zužuje to pásmo. Už poměrně dlouho jsme prostě v pásmu, který je 200 bodů široký. Jo. A tím, že vlastně tady máme tyhle ty dlouhodobý trendové čáry, ať už jo, tu dolů mířící trendovou čáru z týdenního grafu, anebo tuhletu nahoru mířící trendovou čáru, která je taky na týdenním grafu, tak prostě tady se evidentně jo, něco chystá. Kterým směrem nakonec prorazíme, tak jo, to se ukáže. Já si myslím, že je větší šance, že prorazíme dolů nežli nahoru. Nicméně bychom měli takhle počkat. A pak moc bych se nedivil, kdyby se nám tady opakovala situace, která se vytvořila na japonském jenu. Jo, že tady potom uvidíme prostě jednu velkou červenou nebo zelenou svíčku, která bude signálem pro to, že ten trend prostě pokračuje. Ať už je to ten dlouhodobý downtrend, anebo ten krátkodobější uptrend. Prostě bude tady potvrzení. Zatím bych tady už nevstupoval, protože ta zóna je prostě příliš malá. Takže pro mě je to tady bez pozice. Novozélandský dolar. Jsme pořád ještě pod těma třema klouzavými průměrama, takže relativně tady pořád dává smysl jít do shortu. Máme nad sebou velmi důležitou zónu rezistance. Nicméně máme poměrně málo místa na ty shorty. Jo. Vlastně tady, i kdybyste vstoupili teďkon za market, tak máte vstup v 71,50 a rozhodně bychom neměli mít take profit jako pod tou nahoru mířící trendovou čárou. Jo. Takže případný shorty uzavřít prostě někde na těch 70-70, no. Někde tam. Dolar proti kanadskému dolaru, tady pokračujeme v růstu.
Volatilita byla poměrně velká na kanadském dolaru. Ty těla svíček jsou poměrně malý, ale na druhou stranu pořád vytváříme nový maxima. Jo? Pořád jsme zůstali, že jo, nad těma třema klouzavýma průměrama, takže tady prostě zatím není důvod pro vstup do shortu. Když už jsme u toho kanadského dolaru, tak se schválně můžeme podívat na euro proti kanadskému dolaru. Tady jsme vlastně měli tuhletu nahoru mířící trendovou čáru. Jo, na týdenním grafu je vidět lépe. Jo. Tady máme tuhletu nahoru mířící trendovou čáru, na které se vytvořila tahleta bullish svíčka. Jo. Od té doby prostě jdeme nahoru. My jsme, pravda, tady měli, že tyhle ty rezistance, které teda nebyly nic moc, ale prorazili jsme nahoru a tím, že jsme uzavřeli takhle vysoko, tak já mám spíš teď pocit, že bychom měli vstupovat spíš jako do longu s cílem někde na těchto předcházích maximálních hodnotách. Jo. Zatím bych nespekuloval na růst nad těch 48,70. Ale myslím si, že trh se tam prostě časem podívá. Potom máme euro proti sterlingu. Tady relativně nic moc se nám nestalo, jenom jsme prostě konsolidovali, zůstali jsme v této zóně mezi 10-20, vytvořila se nám potom ve čtvrtek pěkná jako zelená svíčka, v pátek jsme prorazili nad maximum, to je ten signál, takže teďkon, jestli máte long, stop loss je pod tím čtvrtečním minimem, myslím si, že první take profit jsou tyhle ty předcházející maximální hodnoty, druhý take profit je tady to maximum, nicméně tohleto maximum je u každého brokera jiný, takže těžko z toho můžeme jako usuzovat, kde se ten trh zastaví. Myslím si, že z trošku jako dlouhodobějšího hlediska se dostaneme na ještě vyšší hodnoty. Nevím, jestli se dostaneme na paritu, ale myslím si, že nějakých 95 je pravděpodobných a řekněme těch 98, jo, tyhle ty předcházející maxima, tak moc bych se nedivil, kdyby jsme se tam dostali. No a až se tam potom dostaneme, tak potom to bude další short. Ale prostě zatím je pro ten short je na něj moc brzo. Pak máme euro proti norské koruně, tady vlastně nás to vykoplo, měli jsme, že jo, stop loss prostě někde nad těma maximálníma hodnotama, takže tady už jsme teď bez pozice. Škoda, že jsme nešli níž, protože tady to opravdu jako vypadalo velmi pěkně, tahle ta zóna rezistance je pořád platná, můžeme se tam klidně dostat a potom se můžeme zase obrátit a propadnout jako hlouběji. Já si myslím, že z dlouhodobějšího hlediska norská koruna je pořád jako dobrá měna, kterou se vyplatí vlastnit, ale prostě evidentně teďkon trh prostě nešel tím směrem, který jsme očekávali a pak, když chcete znovu otevřít ten short někde na prostě 9,16, 9,20, tak jako to o tom bychom pořád ještě mohli popřemýšlet. Pak máme, jo, poměrně vysokou volatilitu jsme viděli na dluhopisech. Tohle to je desetiletý americký dluhopis. Vlastně tady prostě ta volatilita byla poměrně velká. Když se podívám na týdenní graf, tak vlastně tady vidíme tuhletu nahoru mířící trendovou čáru. Myslím si, že až cena, že jo, propadne, jakože to je ještě pořád ještě jako daleko. To je velký pohyb, jo. Ze 129 na 127,80 to je velký pohyb. Nicméně potom by se ty výnosy mohly stabilizovat a výnosy by mohly začít zase na chvilku padat, cena by mohla začít růst. Uvidíme, jak nám to nakonec vyjde, ale tady prostě, když máte, že jo, takhle vytvořený downtrend, kde prostě máte, že jo, jsme pod těma dlouhodobýma klouzavýma průměra 100, 200, jsme pod těma třema krátkodobýma klouzavýma průměrama, vytváříme nový minimální hodnoty, máme nižší maximální hodnoty, prostě není co řešit, že jo, tady to jsou shorty. Jo. Cena půjde níž, ono zase, jak cena půjde níž, že jo, výnosy budou vejš a teoreticky by to mělo pomoct dolaru. Potom, co máme potom, německý akciový index, jsme se tady vrátili, že jo, na tu vyznačenou zónu rezistance, zatím jsme ji neprorazili, nic, myslím, že jsem to tady říkal minule, že kdybych nevěděl, že to jsou akcie, tak bych řekl long. Tím, že
vím, že to jsou akcie, tak prostě abych tady byl bez pozice. Kdybych si měl vybrat, tak já si spíš myslím, že akcie vyprodají tenhle týden, jako do voleb. Zvlášť teda americké akcie, ty reagovaly v pátek poměrně silně, že vyprodali jsme pod těma dlouhodobýma, pod těma třema krátkodobýma klouzavýma průměrama, jsme pod tou dolumířící trendovou čárou, pod klouzavým průměrem 100. Takže tady to jsou shorty a já bych se nedivil, kdyby jsme viděli poměrně velký výprodej. Takže samozřejmě tyhle ty minimální hodnoty, jo, kolem 21.00, tak ty budou hrát chvilku roli, ale jestli prorazíme, tak potom opravdu jako můžeme prorazit na 2000 velmi snadno. Takže tady myslím si, že ty shorty vypadají docela solidně. Pak máme zlato. Zlato chvilku rostlo, jo, zvlášť teda v pátek, nicméně zase vyprodalo. To, že tady máme tenhle ten poměrně dlouhý stín, tak to mi značí, že možná prostě ten downtrend jako zase bude pokračovat. Proto aby pokračoval, tak musíme prorazit pod minimum té předcházející svíčky. Jo, takže jestli prorazíme na nějakých 1255, tak potom by se možná vyplatilo začít jako zase vstupovat do shortu. Ale tady bych nebyl ani pro short, ani pro long. Short pouze na nižších hodnotách. Poslední bude tradičně australský dolar, novozélandský dolar. Jsme se tady vrátili, že na těch 1,0756, odrazili jsme se. Jestli máte longy, tak já bych je pořád ještě držel, protože si myslím, že je dobrá šance, že se dostaneme na těch 1,0756 ještě jednou. Pakliže je nemáte, tak bych do shortu bych tady nevstupoval, ale počkal bych, jestli prorazíme níž, tak tam další long, po případě prostě mít buy stop na nějakých 0,780. Jo? A prostě mít tam ty čekající příkazy, mít je tam prostě do té doby, než se aktivujou, protože až dojde k aktivaci, až dojde k průrazu nad tyhle ty maximální hodnoty, až se ty buy stopy aktivujou, tak tady myslím si, že velmi rychle potom prorazíme až zpátky na těch 1.13. Takže to je pro tento týden všechno. Držte si klobouky, protože volatilita bude velmi pravděpodobně vysoká. Budu se těšit na příští týden. Mějte se, naschle.